Dobrý den. Dnes se ve videu podíváme na různé druhy oprávnění, které v Mergádu umožňují přidělit rozdílné přístupy k e-shopům jednotlivým lidem. Základem je uživatelský účet v Mergádu, který si založíte po kliknutí na odkaz na hlavní straně Mergáda. Procesem založení účtu vás provede jiné video z našeho YouTube kanálu. Doporučujeme vám ho ke zhlédnutí. A teď ale zpátky k oprávnění. Začneme trochu teoreticky. V Mergádu existují tři typy oprávnění. Vlastník, zápis a čtení. Vlastník je obvykle majitel e-shopu nebo ten, kdo ho do Mergáda poprvé nahrál. Na jeho jméno, respektive e-mail, je Mergádo fakturováno a pouze vlastník může přidělit oprávnění dalším lidem. Ti potom mohou mít buď právo zápisu nebo čtení. V případě zápisu může uživatel cokoliv měnit, v případě čtení jen do e-shopu nahlížet. Pojďme se teď podívat, jak vypadá Mergádo v jednotlivých oprávněních. V případě oprávnění ke čtení uvidíte standardní přehled Mergáda, na jednotlivých kartách si pak zobrazíte jeho aktuální nastavení, nemůžete ale nic měnit, ukládat produkty do výběru ani vytvářet pravidla. U oprávnění zápis můžete bez omezení vytvářet výběry i pravidla nebo měnit nastavení aplikací, v případě potřeby také smazat celý export. Není ale v moci uživatele s právem zápisu přidávat další uživatele. Takovou možnost má jen vlastník e-shopu, který kromě kompletní správy feedu pomocí výběru a pravidel může právě přidávat uživatele a měnit jejich oprávnění. Jemu také přijde fakturace za Mergádo a doplňkové aplikace. Přehled fakturovaných položek najde vlastník na kartě fakturace. Změnu fakturačních údajů je potom možné provést v accounts po kliknutí na jméno uživatele v pravém horním rohu. A jak je to s účty a oprávněními v případě, že spravujete víc e-shopů? Pro využívání Mergáda vám stačí jeden účet bez ohledu na to, kolik jich spravujete. Jednotlivé e-shopy, kterým inzerci spravujete, vám poté přidělí potřebné oprávnění. O přidělení takového oprávnění budete informováni pozvánkou v e-mailu i notifikací přímo v Mergádu. V praxi potom správa více e-shopů, zejména pro potřeby marketingových agentur, funguje dvěma způsoby. V případě toho prvního vlastní e-shop v Mergádu jeho skutečný majitel, který přidělí oprávnění k zápisu marketingovému odborníkovi, který jeho inzerci na zbožácích spravuje. V případě změny agentury jen vlastník e-shopu odebere oprávnění a přidělí je někomu jinému. Druhou možností je potom opačný scénář, kdy je majitelem e-shopu v Mergádu marketingová agentura, která může libovolně disponovat s účty. Můžete si tedy vybrat, co bude více vyhovovat vám a vašim klientům. Všechny e-shopy, do kterých máte přístup, potom uvidíte v přehledu na hlavní stránce. Stačí kliknout na ikonu Mergáda v levém horním rohu. V případě, že v Mergádu spravujete víc než 5 e-shopů, můžete vyhledávat v okně v pravé části stránky podle jejich názvu. To je pro dnešek všechno, děkuji vám za pozornost.